Ahoj, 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 vítejte v mém pořadu pasti na prostě blbečky, ja? Já dneska bych vám chtěl ukázat mrtvou mašnu. Z názvu se to moc nevyplývá, ale ukážu vám, jak funguje. Takže tady si takhle postavíme. Takže budeme na to potřebovat železný blok, páku, redstone, pak kyblí klavy a nějaké diamanty a ještě budeme potřebovat železný dveře, kde jsou, jo. A moje slepota funguje. Takže takhle dáme. Takhle to sem naházíme. Hoj, hoj. Takhle sem dáme ty dveře. Takhle to se nasázíme. Ne. Se nepovedlo. Ok, tady tak uděláme díru. Teď potřebujeme píst. A prostě dej to, no. Takže tam takhle, ne špatně. Ježiš, to je asi dobrý. Takže teď to musíme udělat takhle. Sem dáme takhle redstone. Ale takhle skládáme. Ten redstone se později zakryje a teď to není potřeba. Ježiš, to laguje. Teď to takhle zastavíme. Tady aktivujeme tu páčku. Jako zombíky, možnosti. Míru mělo, OK. Takhle musíme ji aktivovat, aby bylo otevřeno. OK. Tuc, tak naházíme sem. Ty pressure platey, jo. Teď musíme si vzít kyblí klávy. Tak dáme sem. A klávně skládáme. Tak, stavba je hotová. Teď by to chtěl nějakýho blbečka, ale bohužel hraju na single playeru, takže to vyzkouším sám na sobě. Takže prostě na toho blbečka tady takhle naházíte diamanty. A tady ne, takhle. Tuc. Tak tam prostě naházíte. Pak jsem přijel nějaký krten, teď jsem to teda já. Takhle zajdu. Tady nějaký kreten zavře, protože si budu chtít ty diamanty, jo. Hej, kurva. Já si prdel. Jdeme zatáhnout. A spustí se láva. Je dobrý, já pak seberu jeho itemy a teď to je pastky na blbečky. Díky za sledování a s Bohem.